Boleslav má ještě spoustu času na to pohnout s tím výsledkem. Pěčevsky dostává napomenutí. A pozor, bude se znovu vylučovat a na trestnou lavici půjde Jake Dočin, který tam sekl Martina Beránka. Jake Dočin, tady jste to mohli vidět, říká ne, ne, to určitě ne, ano, ale asi to bude skutečně on. Tak se na to podívejme ještě jednou. Tak pozor, to byla rána mezi nohy a rozhodčí to tam ještě diskutují. Tak tohle je nepříjemné a tohle může být i na vyšší trest. Je to tak, Jake Dočin odchází do kabin. Je to tady. Tohle je samozřejmě zákrok skutečně hodně nefér. Rozhodčí si toho všimli a ten opakovaný záběr Jakea Dočina usvědčil. Tak Jake Dočin, jeden z klíčových mužů defenzivy Kladna, teď oslabí svůj tým a to bude velice nepříjemné pro Kladno těch zbylých. And I hope you let me in, yeah.